První věc určitě potřebuji se seznámit s tou prací, kterou dělal Bíra Přerost, vlastně předchůdce, a jsem hrozně rád, že tím začneme, protože ta pomoc jeho a člověka, který vlastně u toho zrodu byl a teď provedl ty akademie tím nejtěžším, tak já věřím, že budu mít trošku jednodušší pozici na start. Chci se s trenérama seznámit, to se mi stejně, většinu z nich vlastně znám, způsobení v klubu nebo teďka u reprezentace. Takže to bude určitě první krok. Skloubit trenéra reprezentace do 16 let a trenéra, šéf trenéra akademii, jak to půjde? Já myslím, že ideální spojení, protože budu chtít právě navštěvovat ty kluby a většina těch hráčů v těch akademiích působí. Takže i můj kontakt během toho tréninkového procesu, nejen během zápasu, že určitě chci vidět utkání, skautovat ty hráče, budu mít možnost je možná i trošku ovlivňovat z té pozice během toho tréninkového procesu, a myslím, že to je ideální spojení.